obci Bolatice si pro své občany a především ženy připravili zajímavou přednášku. Měli jsme tady paní doktorku Lauru Janáčkovou, která velmi poutavě mluvila vážně, nevážně o sexu, o neverbálním sexu. Mohli jste se dozvědět, jak flirtovat, jak poznat, jestli vaše žena si to s váma užívá a je šťastná. Veškeré sdělované informace byly podpořeny prezentací, kde byly ilustrovány důležité poznatky. Tím, jak ona zná tu problematiku a jak to podala, takže všem, kteří tady byli, se to moc líbilo. A musím říct, že i já sám, když nás mužů tady byla menšina, daleko méně nastavila než žen, tak přesto si odnáším spoustu zajímavých informací k tomu, a jak komunikovat s ženou, jak zlepšit komunikaci s ženou. Vše se odvíjelo od vydané knihy s názvem Muži chtějí potvory od autorky Laury Janáčkové. Přednáška slavila velký úspěch a všichni přítomní si odnesli zajímavé tipy do budoucna. A myslím si, že škoda, že ještě nepřišlo více lidí, protože každý z nás se učí celý život a i v té oblasti sexuální je třeba taky se učit, protože jak se říká, nikdo učený z nebe nespadl. Jo, určitě to zajímavé moc bylo. Určitě, já myslím, že zvlášť pro ty mladé. My už tam nějak máme už to trošku za sebou, ten život, ale pro ty mladé to určitě bylo přínosné. Jo, přednáška byla fajn, já myslím, že lidi se nemuseli stydět přijít, bylo to zajímavé témata, k životu to patří. Bylo to velmi zajímavé, velmi krátké, mohlo to být klidně další, dalo by se paní poslouchat hodně dlouho. Mám ji hrozně ráda, jako tak paní doktorku. Jsem moc rád, že paní doktorka k nám přijela a že nám zpříjemnila dnešní podvečer a věřím, že do Bolatic přijde zase někdy příště, protože to bylo milé, hezké, poutavé vyprávění. Mohli jste se dozvědět spoustu věcí a pohodně jste přišli, že jste tady nebyli. Z Bolatic Markéta Aníková.